Dobrý den, milí diváci. Redakce televize Slovácko pro vás připravila aktuální zprávy z Uherského Hradiště. Vítejte při jejich sledování. Na Masarykově náměstí se v úterý konala demonstrace. Příčinou protestu občanského sdružení Repelent 21 je podíl komunistů na vládě kraje. Několik desítek lidí se v úterý odpoledne i přes velmi husté sněžení dostavilo na Masarykovo náměstí v Uherském Hradišti. Spojili protest proti stávající koalici ČSSD, KSČM a Zemanovců v krajské vládě. Organizátory putovní demonstrace a zároveň výzvy proti vládě s komunisty je občanské sdružení Repelent 21, které už má za sebou šňůru protestních akcí i aktivní odpor přímo během jednání ustavujícího zastupitelstva kraje. Ty protesty jsou navázány jenom na tu jednu jedinou věc, na tu výzvu, která obsahuje v podstatě jedno jediné sdělení. A to je výzva všem demokratickým stranám, které byly zvoleny ve Zlínském kraji. Prosím vás, domluvte se na jiné formě vlády, na takové, která nebude závislá na podpoře a účasti komunistické strany Čech a Moravy ve Zlínském kraji. Na Masarykově náměstí se v rámci protestů objevila rudá klec. Právě v ní se symbolicky nacházela výzva občanského sdružení a každý, kdo s jejím obsahem souhlasil, se k ní mohl připojit svým podpisem. Zájemců se našlo dost. Osobně mi nevadí nic, ale nesouhlasím to, co by tady bylo řečeno. Že prostě rada měla dost demokratických hlasů na to, aby si zvolila vedení, kde nebudou sedět komunisti. A v čem vidím podstatu? No tak v tom, že si ještě ty lidi dovedou nad tím zamyslet a třeba v takovém počasí jít a vůbec o tom mluvit. No. Že to každý jako nehodí za hlavu. Jsou to sice, jako není tady moc lidí, není to nic velikého, ale má to velký smysl pro ty lidi. Šla jsem z práce a právě jsem to četla na nějakém letáku, ale nepamatovala jsem si den, tak jsme se zastavili a chtěli jsme podpořit. Já myslím, že by to mělo pomoct trošku. Lidi prostě mají zájem a proti něčemu se odvolávají. Během protestů se střídali řečníci, kteří hovořili většinou o vlastních negativních zkušenostech s vládou tehdejší komunistické strany. Nechyběl ani místostarosta města Stanislav Blaha, který je zároveň členem krajského zastupitelstva. Já jsem přišel podpořit protest proti účasti komunistů ve vedení Zlínského kraje, protože si myslím, že demokratické strany neudělali všechno pro to, aby dokázali udělat klasickou vládu nad krajem, která prostě bude bez účasti komunistů. V roce 89 jsem byl studentem vysoké školy, takže jsem si to všechno zažil na vlastní kůži a dneska tady jeden z demonstrantů řekl, co vlastně, nebo demonstrantů, jeden kolem jdoucí řekl, co vlastně chcete, když máme demokracii. No právě protože máme demokracii, tak se můžeme shromažďovat, můžeme vyjadřovat své názory a já bych byl rád, aby tomu tak bylo i do budoucna. Do kreslení atmosféry protestů hrála hudba ze seriálu Major Zeman, přičemž demonstrující mávali přeškrtnutými portréty bývalých komunistických pohlavárů. Tím ale protestní akce nekončí. Repelent 21 má v plánu vyvolat rozruch také při jednání krajského zastupitelstva, které je naplánováno na polovinu příštího týdne. Městské části Uherského Hradiště ožily o víkendu fašankem. Průvod plný masek vyrazil do ulic v Sadech, Mařaticích, Míkovicích i ve Véskách. V sobotu odpoledne bylo v městských částech Uherského Hradiště opravdu živo. Do ulic se vypravili tradiční i netradiční maškary, aby společně s lidmi slavili konec masopustu. Od popeleční středy až do velikonočních svátků totiž začíná takzvaná postní doba, kdy už karnevalům a bálům odzvonilo. Alespoň naši předci se tímto kalendářem kdysi řídili. My už většinou 40-denní půst nedržíme. Obnovená tradice masopustu, šibřinek nebo na jihovýchodní Moravě fašanku se ale pěstuje stále. Například v městské části Uherského Hradiště Sadech se v současné době o fašankové obchůzky stará zdejší Derfla klub. Snažíme se v duchu tradičním, jinak masky jsou dneska už asi moderní, není to, co bývalo dřív, ale pořád máme třeba medvěda nebo fašančáry, kteří tančí vlastně počablový tanec a
tím nějak dodržujeme tradici. Mezi maskami se tak objevily pečlivě vyrobené originály, jako třeba jamajský bob, který neohroženě brázdil zdejší silnice. Zaujal ale i vězeň s koulí u nohy, zvířátka i trpaslíci. K dobré zábavě tady místním fašankám zahrála cymbálovka Kunovian, která je už tradiční oporou programu. Neméně veselo bylo také o kousek dál ve Véskách. Tady po domech chodili i početné skupinky maskovaných dětí a opět nechyběli styloví trpaslíci, které doprovázela nezbytná Sněhurka. Vesměs letos se sešlo hodně dětí, což jsme velice rádi, a spousta zajímavých masek. Většinou si každý vyrábí masku sám doma. Někteří si ji půjčí, ale většinou jsou taková spíš domácí výroba. Vždycky je to moment překvapení, letos vlastně máme dokonce i rumcajza s mankou. Výrazní ale byly také šmoulové, indiáni nebo třeba vodník s jeptiškou. Fašanky se při své obchůzce v prvé řadě dobře baví, zpívají a před žádným domem nechybí taneček. Zřejmě nejpočetnější průvod pak vyrazil do ulic v Míkovicích. Máme klasický fašank, který se odehrává v každé dědině, ale snažíme se o pestrost jako masek, o to, aby se všechny složky, které tady jsou, jako podílely na tom průvodě a potom na večerní jako klasické zábavě, kde ještě pochovávání base, tak jak to prostě bývá, i začíná vlastně půst. Při fašankové obchůzce nesmí chybět samozřejmě koblihy, boží milosti, slanina a také nějaká ta štamprlka. To se pak i v zimě hned líp zpívá a tančí. Například kolečko pod šable, obřadní tanec, který je ryzím dědictvím po předcích. A ukazují dědinu, kde bude bývat. No, pěkně, že? Takovou jsem dlouho hledal. A zatímco v Míkovicích se sešlo fašankových masek úctyhodné množství, v Mařaticích se do zimy nikomu moc nechtělo. Co ale chybělo na kvantitě, se všichni přítomní snažili vynahradit kvalitou. A to jak zpěvu, tak konzumace všech tradičních masopustních dobrot. Na to, jaká jsme početná chasa, tak je nás opravdu málo, ale tak nedá se nic dělat. Je to zdravé jádro. Je to zdravé jádro, přesně tak. A musíme nalákat ty mladší, aby chodili s náma, no. Nedá se. My se ho snažíme hlavně užít. Přesně tak, my se ho snažíme užít a potěšit tady ty lidi, že oni nás vždycky rádi vidí, když jdeme kolem, a je to sranda, prostě užíváme si to. Ve většině městských částí pak samozřejmě fašan končil obřadním pochováváním basy, kdy symbolicky na 40 postních dní muzika umlká. Lidová zábava a nadšení se ale hned tak umlčet nedají. Ve čtvrtek a v pátek se v Uherském Hradišti konaly zápisy do prvních tříd. I když se v posledních letech množí odklady školní docházky, prváčku bude i v letošním roce dost. Na konci minulého týdne zamířili do základních škol i předškoláčci. Ve čtvrtek a v pátek se totiž v Uherském Hradišti konaly zápisy do prvních tříd. Celkově se do 6 základních škol města dostavilo k zápisu 340 dětí. Například na základní školu Větrná dorazilo k zápisu 40 předškoláčků, na které čekaly mimo jiné efektní chemické i fyzikální pokusy. Orientujeme tento zápis na přírodní vědy, na fyziku, na chemii, ale samozřejmě v podání blízkém malým dětem nebo dětem z mateřské školy. 6 dětí u zápisu požádalo o odklad školní docházky. Na základní škole Větrná by tak v příštím roce měly otevřít 2 třídy po 17 žácích, což je o něco méně než v předchozím roce. Většina dětí velkou změnu při přechodu mezi školkou a školou nepocítí. Děti, které navštěvovaly naši mateřskou školu, anebo jsou to děti z mateřské školy ze Sadu, tak jsou zvyklé jednak na budovu školy, protože do školy již chodili, na aktivity, které pro ně připravili spolužáci z naší z prvního stupně. Děti sem chodí tradičně na malování, na malování na počítači, a děti z naší mateřské školy třeba pracují i z interaktivní tabuli, takže pro ně škola už skoro je dost podobná, jako když byli předškoláci v mateřské škole.
Velice rušno bylo také na základní škole sportovní. Aby škola dostála svému názvu a zaměření, kromě klasického zápisu ve třídách si tady děti užili i trochu toho pohybu. U nás ve škole jsou od třetího ročníku třídy s rozšířenou výukou tělesné výchovy, kde děti mají více hodin tělocviku a proto i zápis do prvních tříd tomu přizpůsobujeme. Rodiče si řeknou, jestli mají zájem o tuto nabídku, podíváme se, jestli děti jsou k tomu předurčeny a šikovné, jestli mají dostatečné předpoklady, no a takovou zábavnou formou si pohrají, jsou tam různé prolézače, skákání, myslím si, že dětem se to líbí. Na základní školu sportovní se dostavilo k zápisu celkem 82 dětí. 19 z nich ale nakonec díky odkladu docházky nenastoupí. Otevírat se tak budou celkem 3 třídy s 63 žáky. Mezi nimi budou i dvojčata Tadeáš a Matyáš, kteří už mají jasnou představu, na co se ve škole mohou od září těšit. Na malování, na kreslení a na hry. A já se těším, až budem poznávat barvičky a dělat nějaké úkoly nebo něco. Tak nezbývá než dvojčatům, ale i všem ostatním budoucím prváčkům držet palce a popřát jim, aby jim nadšení ze začátku školních povinností vydrželo co nejdéle. V Míkovickém kulturáčku se uskutečnila degustace vinných vzorků. Odborníci tak hodnotili vína, která bude moct ochutnat veřejnost už o víkendu. Na sobotu 16. února připravují vinaři z Míkovic tradiční košt. Návštěvníci se jako vždy mohou těšit na zabijačkové speciality i na cymbálovou muziku mladí burčáci. S ochutnáváním se začne už ve 2 hodiny odpoledne. Kdo tedy bude chtít vyzkoušet šampiony, měl by přijít co nejdříve. Aby mohli organizátoři sestavit katalog, bylo potřeba získané vzorky podrobit řádné zkoušce. Na to se v pondělí vypravilo do Míkovic několik desítek degustátorů. Vzorky jsme rozdělili do 14 komisí, z toho asi 10 komisí bílého vína a 4 komisí zhruba červeného. Dá se říct, že obsahuje ta komise asi tak zhruba kolem 40 až 45 vzorků, samozřejmě podle toho, jak je to zastoupeno v odrůdách, takže se snažíme tak, aby to bylo úměrné tým degustátorům, aby neměli toho moc. Degustátoři neměli v pondělí večer vůbec jednoduchou práci. Na Míkovickou výstavu je totiž připraveno několik set vzorků, které hodnotili podle klasické 20-bodové stupnice. Každý tak pečlivě zkoumal nejen chuť, ale také barvu a aroma. Vinné vzorky organizátoři se sbírali především v nejbližším okolí. Nejčastěji se v nabídce objevuje ročník 2012, který se z pohledu vinařů opravdu povedl. Letošní ročník vypadá jako zatím velice slibně. Myslím si, že to bude takový nadprůměrný ročník. Vína jsou hodně vyzrálá, samozřejmě někde najdeme nějaké zbytky hořčinky, ale to k některým odrůdám samozřejmě patří, ale jinak to bylo velmi pěkné víno. Na přípravě sobotní výstavy si dávají organizátoři opravdu záležet. K ochutnání tak budou kromě bílých a červených vín také vína růžová a pro ty, kteří rádi experimentují, i několik méně známých červených odrůd. To byly nejnovější zprávy z Uherského Hradiště, milí diváci. Doufám, že jsme vás potěšili a doufám, že nám i nadále zachováte svou přízeň.